Já bych chtěl po tom kázání, které měla Zuzi, udělat už jenom takový přesun do misie. A přečetl bych několik krátkých veršů z Božího slova. Ježíš jim odpověděl: dávejte pozor, aby vás někdo nesvedl. Mnozí přijdou pod mým jménem se slovy: já jsem Mesiáš. A svedou mnohé. Až uslyšíte válečný hluk a zprávy o válkách, hleďte, abyste se nestrachovali. Musí to přijít, ale to ještě nebude konec. Kdo však vytrvá až do konce, bude zachráněn. Toto evangelium o království bude kázáno po celém světě na svědectví všem národům. A potom přijde konec. Přeskočil jsem několik veršů, ale chtěl jsem, aby toto tady zaznělo, protože si uvědomujeme, že právě do určité části toho procesu posledních dní jsme zapojeni. Tím cílem je, aby Bible se dostala ke každému člověku. A možná je dobré si připomenout, jak jsme bohatí. Češi, Slováci dohromady. Jak dlouho už Boží slovo bylo přístupné. Už 12 století máme možnost mít písmo v různých formách. A v 9. století byl vlastně na území Moravy první překlad, byla to staroslovenština. Dokáže to někdo z vás přečíst? Ano, pak se objevila vulgáta. Takže zase ta snaha přiblížit lidem Boží slovo, byly to překlady z těch originálů. Ale první kniha, která byla srozumitelná už tak, že lidé dokázali číst, byla ta Bible pražská, která byla vůbec pro Slovány první, tištěna. A pak se objevuje kniha, na které vyrostli téměř všichni, vaše babičky, prababičky, mnozí to čtou ještě do dneska, protože zjišťují, že nové překlady se dostávají třeba úplně do jiných termínů, nebo už se ty termíny posunuly, a tak Bible kralická pro mnohé je takovou konstantou. A celkově jsem zjistil, že máme v Česku více jak 12 překladů, takže si člověk může vybírat. A to, co je klíčové, co jsem si tak uvědomoval, bylo, že evangelium o království Božím je zvěstováno po celém světě. A tehdy Ježíš chodil po celé Galileji, učil v jejich synagogách, kázal evangelium království Božího a uzdravoval každou nemoc a každou chorobu v lidu. Proto tam přicházeli všichni. Proto přicházeli i prostitutky, přicházeli celníci, protože všichni vnímali, že to evangelium je něco, co se dotýká jejich srdcí. Neboť toto je vůle mého Otce, říká Pán Ježíš, který mě poslal, aby každý, kdo vidí Syna a věří v něho, měl věčný život. To byl ten cíl, přijít a přinést záchranu. A já ho vzkřísím v poslední den. Víte, jak to je úžasné vědět, že ať se se mnou stane cokoliv, tady je zaslíbení, na kterém mohu postavit svůj život. Když jsme stáli nad hrobem našeho dítěte, tak nás drželo to, že jsme si uvědomovali, že on je s Pánem a že když přijde vzkříšení, takže ho uvidíme. Nevím, jak to bude vypadat v praxi, ale určitě ho poznáme. A on pozná nás. A to je něco zvláštního, že i na pohřbu, kde vám tečou slzy, si vlastně můžete uvědomovat tuto nadčasovou, úžasnou zprávu, tu jistotu. Víte, je to zvláštní. Když jsem přijel do severní Afriky, tak jsem měl možnost se dostat na místa, kde umírali křesťané. A je tam příběh
právě té Perpetui, která byla první Římanka, která se obrátila. Byla čerstvě vdaná, pocházela z nejvyšších kruhů a v podstatě jako křesťanku ji zavřeli do těch katakomb tady dole. Nahoře bylo v podstatě vypracované jako je pódium a tady výtahem vyváželi lvy, kteří trhali ty křesťany nebo ty gladiátory, kteří tam bojovali. A celý ten amfiteátr pojal nějakých 30 000 lidí, takže 30 000 lidí se mohlo dívat na to, jak jsou ti křesťané roztrháni na kusy. A ten příběh právě té Perpetuy byl silný v tom, že Římané nechápali, jak je možné, že ona se nekloní císaři. Kdo to je ten Ježíš, kterého ona přijala? Takže vlastní otec ji chodil mlátit do vězení a tlačil ji k tomu, aby ona vzdala čest a úctu právě tomu císaři. A ona byla těhotná, oni čekali, až porodí, když rodina řekla, že se o to dítě postará, tak ji vyvezli nahoru a tam v podstatě ji nechali roztrhat těmi lvy. Akorát, že oni to neudělali tak, že by ji zabili ti lvy, takže bylo nutné poslat vojáka, který tam přijde a který v podstatě ji dorazí. A ten voják, když to viděl, teď viděl ty arény plné lidí, kteří vstali, protestovali proti tomu celému konání, tak ona vzala to kopí a protože si byla vědoma toho, že umírá, protože je roztrhaná úplně celá, tak ho prosila, ať v podstatě to dokončí. A tam, když jsem chodil, tak jsem si uvědomil, co to znamenalo v první církvi. Položit život pro Krista. Bylo to takové svědectví, kde ti lidé, oni dostali poslední volbu. Můžete žádat, o co chcete, a my vám to splníme. Někteří se nechali si donést alkohol, aby se opili, aby nevěděli, co se s nima děje. A víte, co dělali první křesťané? Oni tady nahoře slavili večeři Páně. Se vším, co Ježíš jim mluvil. A před celým tím amfiteátrem oni tam mluvili ta slova, která Ježíš mluvil při večeři Páně. Tam slavili tu úžasnou svatost. A uvědomovali si, že jdou z tohoto místa přímo k Pánu Ježíši. A to bylo silné, když jsem tam byl a mohl jsem si uvědomit, že tam dokonce byla i kaple, kde v podstatě ti lidé se tam shromažďovali a tam se modlili. A to byla taková výzva pro nás, když jsem si uvědomil, že my se máme neskutečně dobře. Žádné pronásledování. Možná přijde, Bible o tom mluví. A právě proto, když si uvědomujeme, jaké věci přicházejí, jaké informace přicházejí z Asie, jaké přicházejí z Afriky, tak si člověk uvědomuje, co třeba v Číně stojí lidi věřit v Pána Ježíše a vyznat to. Slyšel jsem o pastorech, kteří odložili své telefony, protože zjistili, že to jsou jejich ID a přestali fungovat pro celý svět, pro systém. Jsou v podzemní církvi a tam fungují. Dějí se obrovské změny. Díky Bohu, že tady stále ještě můžeme mít svobodu kázat a mluvit o těch věcech, které nás drží, ale o co víc drží právě ty křesťany, kteří jsou pronásledováni. Takže Bible celému světu. Ale když tak jezdím po různých konferencích, po United, na různých festivalech, tak tam přišli mnozí lidé, kteří říkají, jo, vy děláte ten překlad Bible, no nebylo by lepší naučit česky anglicky, takže se nemusíme trápit, ne, proč tam vlastně posíláte ty misionáře, aby oni se naučili nějaký jazyk, vytvořili tu abecedu. A máme takové různé diskuze. Já jsem zjistil, že vlastně je důležité trošku se vžít do toho, co to znamená, kdyby tady přišel misionář, který mluví úplně jiným jazykem. Prosím vás, přihlaste se, kdo neumí číst. Ani jedna ruka. Všichni umíte číst. Víte co, já mám pro vás velmi důležitou zprávu, ale potřeboval bych někoho, kdo by to přečetl. Víte, je to důležitý biblický verš, na kterém chcete postavit celý svůj život, ale není nikdo, kdo by to přečet? Dobře, najdeme jiný jazyk.
Třeba nepalština. Je tady někdo, kdo by pracoval s nepalštinou? Není. Dobře, zkusíme ještě nějaký další. To už byste mohli, to používáte v geometrii, že alfa, beta, gamma, delta, tyhle ty úhly různé a... Už je tady někdo, kdo by přečetl tu úžasnou zprávu? Víte, jak ona je důležitá? Ona je životně důležitá. Prosím vás, pomozte mi to přinést. Tady v Košicích určitě to někdo potřebuje slyšet, tento biblický verš. Nikdo? To je obrovská nouze, to už je který třetí jazyk, že? A pořád jsme se ještě nechytli. Tak třeba toto, to už by mohlo třeba pomoct. Je tady nějaký lékárník nebo doktor, třeba ti k tomu mají blízko v latině? Ne, ani latina. Tak dobře, tak zkusíme třeba tohle. To se študuje docela na školách, takovýto jazyk. Je tady někdo, kdo by dělal tento jazyk? Jo, je tady Kuba. Ten to má zakázané od rodičů, že nesmí číst na těchto kázáních. A už se někdo chytá? Ano, výborně. Tak haleluja, je tady jeden člověk, který by nám s tím pomohl, ale není si úplně jistý. Jo, tady je třeba mít jistotu, takže zkusíme další jazyk. Tak jsou tady nějací lidi, co by znali tento jazyk? Víte, kolik už těch jazyků bylo? A my pořád ještě ne přesně, jeden člověk už je šťasten, on už ví, o čem to je. Takže třeba tohleto, to by pomohlo? Výborně, hnedka vidím, stará škola. Všetko, výborně. Já si myslím, že na to jsme čekali, že jo? A je tady napsáno, nestydím se za evangelium, je to moc Boží ke spasení. Pro každého, kdo věří, předně pro Žida, ale taky pro Řeka. A když jsem byl v Africe v jednom kostele, tak tam byl jeden posedlý, který při chválách, když tam hráli, tak jsem měl možnost vidět a natočit to nechtíc, jak ten duch v tom člověku působil. Několik minut. Když jsem měl jednu přednášku v Karviné, byli tam lékaři, kteří říkali, tak to nebyl epileptický záchvat. To fakt, to byly duchové. A tehdy jsem si uvědomil, ta moc Boží ke spasení, k záchraně, ta je potřebná. A když jsem viděl a hlavně slyšel ty vykřiky, tam bylo víc lidí posedlých, kteří s obrovským řevem vycházeli pryč, ti duchové z těch těl. A potom, když ten člověk odcházel, tak jsem viděl očištěného člověka od těch duchů tou mocí Pána Ježíše Krista. A to je ta radostná zvěst pro ty lidi, kteří tam jsou ve vesnicích, kteří zažívají to, že celá vesnice uctívá duchy, ti duchové je sužují a právě proto jsme přivezli třeba knihy, které popisují misionáři, co se tam dělo v těch vesnicích. Jak jedině skrze jméno Ježíš ti duchové získali respekt a odešli. Nic jiného nepomohlo. Mohli jste obětovat 10 kuřat, 2 prasata a vaše dítě i tak s horečkama 40 zemřelo, protože šaman vám sdělil, že duchové řekli, že to je málo. A tehdy si najednou člověk uvědomí, že je otrokem duchu, kteří si s ním hrají. A kteří jak kdyby měli radost ze smrti a z toho, že se někdo trápí. A tehdy, když přichází Boží evangelium, tak vám domorodci řeknou, jestli ten Ježíš je mocnější než duchové, tak já v něho chci věřit. A to je to, proč my potřebujeme nést evangelium, tu radostnou zprávu plné moci Boží ke spasení. To je jenom opakování pro ty, kdo věří. A ta otázka je, věřím, protože máme rodinnou tradici, už moje pra chodila babička třeba tam a prostě my to tak máme, anebo je to osobní vztah s Pánem Ježíšem Kristem. Víte, já už jsem byl jednou nohou v nebi skoro, já jsem se narodil jako farářské dítě. Co je lepší, jak vyrůstat v kostele, ne? Ve 4 letech jsem Pánu Ježíši řekl, že chci mu patřit. Ale potom
v pubertě pravdou je, že se mnou nemluvili ani futra, natož dveře. Protože Zuzí byla ADHD a já jsem byl takový, že se mě úplně jasno, co bude. A docela to bylo těžké. Takže jsem se objevil u baptistů na Smetánce v Brně, kde byl Janko Kryška a musím vám říct, někdo tam musel práskat. Celé kázání bylo o mně. Já jsem tam seděl a říkal jsem si, to je hrozné. Prostě jako člověk vytáhne paty 200 kilometrů daleko, aby o něm nikdo nevěděl, jde na evangelizaci a prostě oni vás tam sflíknou až do naha. Ale tehdy zaznělo jasně, kdo chce vyřešit svůj život, pojď dopředu. A já jsem věděl, že to bylo pro mě. Jenže já jsem byl farářské dítě, mě všichni znali. Já tam mám jít a přiznat se, že jsem hříšník? To byl ten problém. A tak ta výzva byla v rámci písně. A píseň skončila. Já jsem si říkal, tak to je blbý. To já už tam nejdu, to by se všichni divali. A potom Janko Kryška říkal, tak kdyby tady ještě někdo byl, zaspíváme ještě jednu sloku té a té písně. Já říkám, aha, tak to bylo pro mě. A teďkom jsem čekal, a ten boj byl jako kdy vystartuju. Si říkám, musím proběhnout rychle, aby si nikdo nevšiml, že jsem tam šel. A tak jsem šel tím prostředkem a teď jsem tak jako koukal vedle a všichni skloněné hlavy, někteří se modlili, jiní zpívali ze zpěvníku. Takže jsem došel dopředu a tehdy mě poslali, ať tam jdu dolů po těch schodech a já jsem pocítil poprvé, že jsem vyhrál boj nad samým sebou, nad mým já. Že jsem najednou zvítězil nad tím já, které rozkazovalo. A tehdy jsem se tam modlil a potvrdil jsem to rozhodnutí, které jsem udělal ve 4 letech. A to byla ta změna, kterou jsem potřeboval udělat ve svém životě, protože to, jak jsem žil, jaký jsem byl, to já bylo velké a panovalo. A Pán Ježíš chtěl říct, hele, to já musí jít pryč, jestli chceš změnu, já, Ježíš Kristus, musím být na trůnu tvého srdce. A musím vám říct, že ten boj byl obrovský. To já se tam vždycky rvalo zpátky. A Pán Ježíš ho vždycky musel nějakým způsobem vyhazovat nebo ukázat mu, kde je jeho místo. To mé já, kde má být. A proto ta boží moc dokáže chránit člověka, uzdravit, ale dokáže i tvoje já z toho trůnu tvého života dát dolů a uvolnit ho pro Pána Ježíše Krista. Když vyznáš svými ústy Pána Ježíše jako Pána a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš spasen. To jsou úžasné biblické verše, na kterých člověk může postavit celý svůj život. A je důležité, abychom si tyhle věci říkali, protože je kolem nás hromada lidí, kteří toto potřebují slyšet a potřebují to vidět na tobě. Že to žiješ. Že Pán Ježíš je ve tvém srdci králem na trůnu. Každý, kdo vzývá Hospodinovo jméno, bude zachráněn. Není to pro nějakou elitu. Vám tady vznikla, že? V Košicích písnička o elitách teďkom od No Name. Chýbají nám elity. A Pán Ježíš se sklonil úplně ke všem. K těm nejchudším lidem. S těma, s kterýma se přátel, kteří tam přicházeli, to bylo trnem v oku farizeum, kteří byli ta elita. A Pán Ježíš to dělal, protože každý má možnost být zachráněn. Ale jak mohou uvěřit toho, o němž neslyšeli? A to už je přesně ta otázka, kterou si položili mnozí lidé. Jak se můžou dozvědět v těch národech, které jsou někde tady v Indonésii, nad Austrálií, v Papuji a v Africe, když tam nikdo ještě nedošel? Takže Cameron Townsend byl člověk jako student, se rozjel do Guatemaly a tam rozdával španělské Bible. Byl to člověk, který
se dostal do jednoho kmene a když tu Bibli španělskou dal náčelníkovi, tak ten náčelník to takhle prolistoval, pak tu Bibli vzal, hodil mu ji zpátky a říká, když ten tvůj Bůh je tak velký, jak říkáš, tak proč nemluví mým jazykem? A to byla jednoduchá věta, která ho nakopla k tomu, že se tam vrátil po dokončení studia, naučil se ten jazyk Kakchiquel, přeložil do něho Bibli a ti lidé v tom národě se obrátili. A on takhle začal se svými kamarády z univerzity a s dalšími lidmi ze sborů, začal tvořit novou organizaci, která se jmenovala Summer Institute of Linguistics, vlastně Wycliffe. A oni se soustředili na to, jak přinést Boží slovo těm národům, které v podstatě Boží slovo nemají, které nemají ještě ani abecedu. A ten cíl byl Bible pro každého. Takže jděte ke všem národům, tento verš známe, jenže víme mi vůbec, kolik je národů? Víme mi vůbec, kolik je jazyků? My víme, že takhle vypadá zhruba růst, že nás je 8 miliard. 11. minulém roce nás bylo 8 miliard. A tady máte rok 1700, kdy byla 1 miliarda, 1932 miliardy, 3 miliardy 1960, 1974 4 miliardy, 1987 5 miliard, 1999 6 miliard, 7 miliard bylo ve 2012 a 2022 v minulém roce 8 miliard. Takhle to roste. Ale kolik je těch jazykových skupin? V pátek, když jsem se díval, tak nás bylo 8 miliard 69 milionů a každou sekundu tam přibývají čísla a ubývají. Je to takový model vypracovaný matematicky, kolik nás je na světě. Je to velmi zajímavé sledovat. A tam si člověk najednou uvědomí, mnoho z těch lidí ještě neslyšelo evangelium. Víme, že je 7394 jazyků na světě. Vždycky to druhé číslo je tam z předchozího roku, protože ty statistiky se neustále mění. A přístup k Božímu slovu, kolik lidí má ten přístup? K Bibli má přístup 6 miliard lidí z těch 8. K novému zákonu má přístup 824 milionů. Části Bible 449 milionů lidí. To znamená, že 7,14 miliard lidí v 3658 jazykových skupinách má přístup k Božímu slovu. Pamatujete si ten biblický verš? Toto evangelium o království bude kázáno po celém světě na svědectví všem národům. My jsme generace, která zažívá další naplňování božích proroctví. A tam je ale napsáno, a potom přijde konec. Jste připraveni na konec? Možná, že by měla být série kázání, jak se připravit na konec. A teďkom, jak to vypadá v praxi? Tady vidíte ten celý koláč, celá Bible, 736 jazyků. Nový zákon je v 1658 jazycích. Části Bible, 1264 jazycích. Někde máte jenom evangelia, část, například Genesis, jsou tam třeba žalmy, když to jsou lidé, kteří v Asii třeba oni nečtou, oni zpívají, oni potřebují básně, proto se jim překládají třeba žalmy nebo přísloví a spousty dalších věcí. Právě teď, když my tady sedíme, tak zhruba je překlad do 1320 jazyků. Právě teď probíhá. Zhruba 6 000 misionářů je do toho zapojeno. Ale stále je obrovská potřeba, 1268 jazyků nemá ještě ani čárku. Neexistuje v písemné formě. A každý člověk se nějakým způsobem může zapojit. Tady vidíte, jak to rostlo. Od roku 2009, uhnu, abyste viděli všichni, vidíte, jak to stoupá. Tady dole vidíte ty krabičky a to znázorňuje, o kolik přibylo těch jazyků. Je to velmi zajímavé, když vidíte takhle pohromadě všechna ta data. Ale tím cílem je vidět ne statistiky, ale konkrétní lidi. A tady je úžasné vědět, že to, co děláte, má smysl. Že skutečně tam Jan viděl ty lidi ze všech národů, ze všech jazykových skupin. A to je něco úžasného, když člověk
může vědět, že se modlí za lidi v těch zemích a že to Pán Ježíš slyší a vyslyší, že podporujete misi, která dělá nejenom toto, překlad Bible, ale která zakládá sbory. Teď jsem četl vyjádření jednoho ředitele z Finska, který řekl, jsou překlady, které skončily v krabicích a nikdo je nepoužívá. Víte proč? Protože tam nevznikla církev. A ti lidé třeba řekli, to je váš překlad. Vy jste si ho udělali, my jsme si ho neudělali. A to byly chyby, které se třeba děly v minulosti. Že bílí lidé přišli a přeložili jim, vytvořili jim abecedu a tak dále. A ti lidé, místní ti domorodci, do toho vůbec nebyli zapojeni. A oni to nepřijali. Ale Pán Bůh je milostivý v tom, že i toto si používá. Teď je nám dána další milost. Dostáváme tady migranty. Takže mnozí z těch se začínají zapojovat do překladu tady v Evropě pro své vlastní národy. A to jsou úžasné věci. Taky jsme zjistili, že například existuje na světě jenom jeden překlad do znakového jazyka. Je celkem více jak 400 těch znakových jazyků, dokonce v Číně jich je 12. A v České republice máme přeložených pouze 90 kapitol. Nevím, jak je to na Slovensku. I to je obrovská výzva přeložit těmto lidem Boží slovo. A i za to je třeba se modlit, aby na Slovensku neslyšící mohli mít Boží slovo přeloženo do jejich jazyka. Víte, jak se řekne amen v různých jazycích? To vám aspoň ukážu. Všimli jste si, jak kultura se odráží v tom jazyce? Ten Korejec, jak tam ukazoval ty chaloupky, ty střechy, jo? Jak to je úžasné, když toto člověk najednou vidí. A tady vám ukážu, kde vlastně křesťanství teď roste nejrychleji. Jsou to ty oblasti Asie a tady vlastně na desetinásobek těch, kteří se narodí v nemocnicích, se narodí duchovně. Když se narodí 10 Číňanů v nemocnici, tak 100 je těch, kteří se narodí duchovně. A tady vidíte Čína, Nepál, Kambodža, Mongolsko, Bhután, Singapur. To jsou místa, kde roste křesťanství úplně neskutečným způsobem. A je to obrovským povzbuzením, že tolik mladých lidí se v České republice zapojilo do krátkodobé i dlouhodobé misie. Takže jsme byli vděční, že právě třeba tento asijský projekt je první český projekt, kdy čeští misionáři došli do bodu, kdy mohli už dát mezi lidi texty Janova evangelia, starý zákon, v podstatě Genesis a další. A je to modlitební zápas, protože v momentě, kdy začali překládat, začaly teroristické útoky na tu oblast, tam, kde v podstatě je ten kmen, pro který to dělají. Jsou to dva kmeny, dvě jazykové skupiny. Naše další misionářka pracovala taky v té oblasti, potom začala pracovat v oblasti používání písma v
dabování filmu Ježíš, vytváření dalších pomůcek, protože chcete, aby se to dostalo mezi děti, mládež, tak vytvořit vlastně věci, které jsou k tomu potřebné. Učit lidi, jak tvořit vlastní chvály, ať nepřekládají Hillsong, protože si dokážete představit v Thajsku, aby zpívali Hillsong. Oni potřebují své vlastní chvály, své vlastní žalmy a tak dále, takže i s tím to je spojeno. Katka se rozhodla jít do Čadu po té, co jsme byli v severní Africe a měli jsme možnost vidět i ty katakomby, ten amfík a další spousty věcí, zažít Saharu. Ona se rozhodla, ano, chci jít tam pomoct těm lidem, aby v konkrétní jazykové skupině mohla ona přinést evangelium. David je z baptistického sboru na Vinohradech a bylo úžasné v srpnu tam být přímo u toho, jak se modlili za Davida a vysílali ho právě na Papuu Novou Gvineu. Jsme vděční, že i Saša se rozhodla, že nám pomůže s personalistikou a převzala hromadu věcí v kanceláři a naším úkolem je jezdit a pozbuzovat církev, vás. Abyste se modlili, abyste mysleli na misionáře, abyste se modlili za dárce, které ti misionáři potřebují. A pozbuzovali, abyste nestráceli naději, abyste se radovali v Pánu Ježíši Kristu. To jsou modlitební prosby za různé oblasti. A končím s příběhem, který se odehrál v Kamerunu, který jsem už mluvil i včera. Je tam kmen, který se jmenuje Hadi, má 30 000 členů. A Lee Bramlett byl misionář, který tam pracoval a on udělal takový objev, že v té jejich řeči slovesa končí obyčejně na A, I a U. A bylo zvláštní, že když on překládal Janovo evangelium, tak zatímco jeho kolegové, kteří překládali a dávali to mezi lidi a testovali, tak tu a tam se začali objevovat lidé, kteří se obrátili, tak u Lee Bramletta se neobrátil vůbec nikdo za celou dobu, co překládal Janovo evangelium. Mu to bylo zvláštní. Tak se začal za to modlit. Pane Ježíši, kde jsem udělal chybu? A měl zjevení, ve kterém slyšel Lee, soustřeď se na slovíčko milovat a bylo to spojeno s Jan 3.16. On se na to podíval a zjistil, že v podstatě to slovíčko se řekne dva, dví, dvu. Ale on ho v tom evangeliu měl jenom ve dvou formách, v těch prvních dvou a to třetí chybělo. Tak zavolal ty překladatele, to byli ti stařešinové, ti nejdůležitější z toho celého kmene. Oni tam přišli a on jim říká, vždycky takovýma otázkama, tak trošku naokolo se musíte ptát, abyste se dopátrali té správné odpovědi. A on jim říká, hele Abrahame, může muž milovat ženu tím slovíčkem dva? Abraham říká, může. A co to znamená? No to znamená to, že muž kdysi miloval ženu a teď už to není pravda. Takže co by to bylo na slovenčině? Takže minulý čas. Ano? Dobře, to tam měl. Může milovat muž tím slovíčkem dví? Oni odpověděli, no může. A co to znamená? No to znamená, že když ta žena vaří, stará se o muže, tak on ji může za to milovat tím slovíčkem dví. Takže podmiňovací způsob, ano. A může muž milovat tím slovíčkem dvu? Oni se tak na sebe podívali, ti překladatele, a říkali, to nejde. Jak nejde? Jako, proč to nejde? A říká, no tak to přeci nejde, aby muž miloval svou ženu, když mu nevaří, nestará se o něho, je drzá. To přeci nejde. A tehdy mu Pán Bůh dal takovou myšlenku. A on říká, a co když vás Pán Bůh miluje tím slovíčkem dvu? 3 minuty bylo ticho a pak najednou jste viděli, jak těm mužům tečou slzy. A ten Abraham říká, Lee, ty chceš říct, že celou tu dobu, co jsme žili úplně špatně, nás celou tu dobu Pán Bůh miloval? Vyměnili jedno jediné písmenko v evangeliu Jana. Dali to mezi lidi a během několika týdnů se obrátilo několik tisíc lidí.
Proč ten příběh říkám? Protože tam začnete rozumět, proč je důležité, aby ti lidé slyšeli evangelium plné moci v mateřském jazyce, v jazyce, kterému rozumíte srdcem. Možná můžete číst v angličtině, maďarštině, v češtině, ale když to nebudete rozumět srdcem, tak vám zůstane ta boží moc skrytá. A Pán Bůh chce, aby každý slyšel to evangelium v jazyce, který je otevřený právě k tomu srdci. A toto je naše vize. To je svatba beránková při účasti všech lidí z různých národů. A ta otázka je, jsme připraveni na blížící se konec? Tou naší výzvou je, ano, Pane Ježíši, my chceme být s tebou na té svatbě. Budou tam i naši sousedi? Budou tam i vaši sousedi? Je to o tom, jestli otevřeme naše srdce, abychom slyšeli ten boží hlas. Jdi k ním, řekni jim, pozvi je, dones jim Bibli. A tak vás chceme pozbudit k tomu, abyste se radovali z toho, že tady sedíte, že můžete slyšet boží slovo. Ale staňte se tou prodlouženou boží rukou, těmi božími ústy, tím svědectvím v Košicích a tam, kam vás Pán Bůh pošle. Ať vám Pán Bůh žehná.